na tom oboru mě asi nejvíc baví ty různé provedení, jakože jsou jakože moc způsobů, jak udělat nějakou práci. Podle mě elektřina je budoucnost lidstva a myslím si, že mít obor elektrikář není špatný v téhle době. Učí se tři roky, v prvním ročníku se učí vlastně pololetí, první pololetí se učí zámečnický výcvik, v druhém pololetí se učí základy elektrotechniky. Ve druhém ročníku už to dokonalují, to znamená, že montují vlastně tyto obvody do jednotlivých obvodů, to znamená, aby se naučili jednoduché obvody skládat dohromady, tak jak při domovních rozvodech třeba, nebo v nějakém průmyslu. Jo? Ve třetíku už můžou chodit i na montáž, to znamená do nějakých specializovaných firm, kde se zabývají elektrotechnikou nebo elektrickými rozvody. V prvním ročníku probíhá praxe tady v dílnách, jo, mají 6-hodinovou pracovní dobu, jedenkrát za 14 dní celý týden. Ve druhém ročníku už je to 7 hodin a ve třetím ročníku, jak jsem říkal, můžou chodit už na tu praxi, kde si domlouvají už vlastně praxi, kde by mohli pracovat do budoucna. Měl by umět hlavně fyziku, matiku, nějakou tu geometrii a docela dobré známky, protože tento obor je docela náročný a vyžaduje specializaci, která je v praxi dosti žádaná a nemůže to být člověk, který bude nezodpovědný vůči lidskému životu hlavně. Pokud se vám naše obory líbily, tak sledujte nás na webových stránkách školy, využijte možnost návštěvy kdykoliv po telefonické domluvě.